den, vítám vás u dalšího dílu Bravo Sexy s Lucy Delight. A mými dnešními hosty jsou manželé, kteří provozují školu umění milování. Doufám, že jsem to řekla dobře. No, to jste řekla dobře. Já jsem Honza Komeda. Já jsem Katka Komedová. Jak jste se dostali zrovna k tomu oboru, nebo jak vás napadlo prostě, když to řeknu naplnou, bude to de facto škola sexu? Mm-hmm. Dá se to tak říct? Já bych řekla, že pro běžný lidi a běžný publikum klidně to můžete říkat škola sexu, ale ono je to něco daleko víc, ono to není jenom škola sexu. Ono je to opravdu škola umění milování. A jak jsme se k tomu dostali, je úplně jednoduchý. Měli jsme totálně velkou manželskou krizi. A jakoby narazili jsme jako spousta lidí, že jsme nevěděli, jak dál po 10 letech manželství. A hledali jsme, co udělat líp a víc. A dostali jsme se k tantrickým výcvikům, dostali jsme se jakoby k výcviku kodušky, k bodyworku a zjistili jsme, že vlastně to, co zjišťuje většina párů a většina lidí ve vztahu, že my vlastně spoustu si myslíme, že víme o sexu, ale často nakonec zjistíme, že nevíme. Že je to o tom naučit se vnímat sebe, svoje tělo a posunout sex na něco úplně jiného, a to je hluboký opravdu tantrický milování. A když tohle... Takže se dá mluvit jakoby i zároveň o duševnu? Přesně tak, ano. Protože tantra je... to není jenom prostě ta záležitost toho fyzičná, ale zároveň prostě vy jste se pokusili, nebo jste docílili toho, že jste spojili nejenom prostě těla, ale zároveň ty duše, a v tu chvíli prostě jsme se dostali úplně na jiný level. Ono v podstatě... To, proč odlišujeme ten název škola sexu a škola umění milování, je z toho důvodu, že sex bereme spíš jako potkání fyzických těl. Jo, to je takový to maso, svaly, šlachy, penis, vagína, ústa, uši a všechno možný. A tohle je taková základní představa a tu v podstatě vidíme ve všech pornofilmech nebo i erotických filmech. Ve všech pořadech se o tom všude tak mluví. Takže ty jsme jsou většinou hodně pornem a sexem nabitý, to je pravda. A tantra i ta koduška, zatímco tantra jde z východu, z Indie, tak koduška jde ze západu, z amerického kontinentu, od Mayů Toltéků, tak ona pracuje nejenom s fyzickým tělem, ale i s takzvaným emotivním tělem a energetickým tělem. A ono takhle pro lidi, kteří o tom slyší poprvé, je to možná neuchopitelné. Ano, to je třeba, pro mě je to trošku španělská vesnice. Ale když využijete jakoby ty učení, které se tím zabývají stovky, v podstatě jednotky tisíc let, a vezmete si do moderního života, tak zjednodušeně to můžete cítit tak, že ten sex, který je o potkání těch fyzických těl, se povýší na setkání buď třeba na úrovni fyzického těla a srdce, nebo duše, nebo místo toho, abyste se cítili jenom třeba tím penisem, vagínou, když jsme v tomhle pořadu, tak se cítíte i propojení mezi sebou. Najednou cítíte, že je tam nějaký hluboký zblížení, je tam něco, co lidi označují jako neuchopitelná láska, hloubka toho setkání, a časem, když třeba 1-3 roky po té cestě jdete, tak najednou vnímáte ohromnou škálu pocitů, který na úrovni toho běžného sexu jsou nedosažitelný. Jenom třeba pro vaši představu, koduška rozlišuje 4 stupně orgazmu, a to, o čem jsou všechny ty filmy a to, co je běžně dosažitelný, to je ten orgazmus prvního stupně. Takže tam se kumuluje nějakým způsobem energie, vzrušení, to se většinou koncentruje někde v oblasti pohlaví, pak dojde k orgazmu, který je pár sekund, uvolní se to a rozšíří se to. Statisticky myslím, že se říká, že běžný sex trvá 4 až 11 minut, podle toho, která statistika. Do toho zároveň se ví, že ženy potřebují tak 20 až 30 minut, aby se dostaly na nějaký úrovně, takže tady už vidíme, kde vzniká ten velký rozpor, že my chlapi jsme motivovaní k něčemu i klidně krátkému, ženy potřebují malinko díl. A právě v okamžiku, kdy se něco naučíme o sobě, jakoby pootevřeme senzory v sobě, pootevřeme nějakou schopnost vnímání, tak dokážeme ten sex povýšit na úroveň milování. A proto my hovoříme o milování, který je i o té duši, i o tom srdci, a často ještě i o něčem víc, ale to už takhle jakoby na poprvé radši ani neříkám, protože to pak vypadá moc neuvěřitelně. No, což znamená, že vlastně ta vaše školička nebo škola rozhodně není pro takovej ten vztah na jednu noc. Musí tam prostě být mezi těma partnerama nějaký citový pouto, protože jinak by tohle v žádném případě nemohlo fungovat.
To je pravda i není pravda. Protože jakmile jednou já v sobě rozvinu nějakou dovednost, tak jsem schopen ji prožívat i ve velmi krátkém vztahu. Není to o tom, že tyhle prožitky jsou vám přístupný po N letech vztahu, ale jsou vám přístupný klidně i na začátku, když už je znáte. Já bych něco vysvětlila zase, když to takhle moje, když bych někoho zbalila tam na plácu na diskotéce, budu ráda, že vůbec nevím, jak se ten člověk jmenuje, tak vůbec netuším, jak bych se s ním měla jakoby duševně nějakým stylem propojit. Jasně, rozumím tomu. Proto si říkám, že tohle by mělo fungovat v nějakým, dá se říct, vztahu, ale ne v takovýhle akci na jednu noc, kdy si ráno ani jako nejlépe zmizí hned po akci s tím, že prostě jako já ti smítení ráno rozhodně dělat nebudu. Tak jasně, mi tady komentovat jedno setkání asi moc ani nechceme. Na druhou stranu, pokud budete mít za sebou 5 let tantrického výcviku, tak i v rámci té jedné noci můžete zažít něco naprosto nádherného, co jde dál za jakoby ten fyzický prožitek. Ale je to víc, paradoxně totiž to není o tom, že se musí setkat dva lidi, kteří k sobě pasujou, ale potřebujou se setkat dva lidi, kteří jsou něčemu otevřený, kteří vědí a znají něco víc. Já bych tomu řekla, je spoustu pořadů, spoustu porna, spoustu věcí na internetu, ale o fyzický, jakoby niterní sexualitě toho ví lidi strašně málo. Co je to celotělní orgasmus? Zažila jste ho někdy, víte to? Mluvíte na mě cizími řekněme. Přesně tak. A je to hrozná škoda, protože to jsou prožitky, proč třeba často končí ty vztahy, protože chlapi jsou skvělí a nadšený z orgasmu stupně 1, protože to je kontrakce, zakontruju tělo, uvolním se, skvělý, dostanu orgasmus, wow, lehnu si a jsem úplně nadšený. Jo, ale ty ženy dlouhodobě, když žijou ve vztahu, kdy mají jenom tohleto, tak jsou z toho strašně frustrovaný, oni potřebují víc. Oni potřebují právě se naučit, jak používat svoje tělo. To je skvělý naše tělo, ale my ho často nepoužíváme. My jako nevíme, co s ním, nás to nikdo nenaučil. A to jsou právě ty techniky, které učíme my ty lidi. Jak se naučit dechat, jak se naučit stahovat svaly vevnitř ve vagíně, jak se naučit posílat vzrušení nejenom do pohlaví zakontrolovat a končím, ale jak to vytáhnout vejš do těla. Jsou jednoduché techniky, které když se každý naučí a každý o nich bude vědět, tak najednou ty prožitky v sexu budou úplně jiný. A tohle, když se naučí partner s partnerkou, jak jí vytáhnout vzrušení do srdce, to je to nejlepší, co může udělat. Protože ta ženská najednou přirozeně otevírá se vážení. Jestli chce nějaký muž vášnivou partnerku, naučte se s ní stahat vzrušení výš do těla. To jsou všechno ty tantrické techniky, které najednou vám zaplaje srdce, najednou cítíte příval emocí, najednou ta ženská dostane přesně to, kvůli čemu kouká na romantické filmy. Najednou emoce, dojetí, slzy, wow, zaplnění. A když se to naučíte tahat dál do těla, celotělní orgasmus je fakt stav extáze, kdy ležíte třeba 20 minut, máte zaplavené tělo, wow, a chcete, aby to nikdy neskončilo, protože to skvělý. A máme to dostupné každý, jenom to neumíme. Já jsem si dřív, když jsem čítávala tantrické knihy, myslela, že je to jenom pro lidi z východu. Není. My jsme vytahali ty nejzákladnější dovednosti a v naší škole to ty lidi učíme, co si mají doma dělat, jak se mají milovat, jaký jsou techniky milování, aby si na tohle to šáhli. To je přesně to, co my se snažíme předat. Takže vy se vlastně snažíte opravdu těm lidem vysvětlit, jak používat, takže de facto to duševno. Ne, to není jenom prostě, asi možná, nebo je to možná opravdu tím. To je dohromady, to je tělo. My hodně mluvíme o energiích, protože je to trošku obecnější pojem. Energie je cokoliv dokážete cítit. Když cítíte vzrušení, to je forma energie. Když cítíte vztek, to je energie. Všichni to znali. Když žena porodí dítě a teď cítí takovou tu jakoby buď nekonečný štěstí nebo nenávist, podle toho snad častěji to štěstí, tak to je forma energie. Když se někdo dívá na porno a strašně ho to zrušuje, přitahuje, to je taky energie. Tak. Nebo když se žena dívá na to porno pro ženy, což jsou ty romantické filmy pro ženy. tak zase, partnerem koukáme každý na jiný ten přesně film. Tak, cítí tu emoci, cítí to nadšení. Jenomže když na něco koukáme, tak se napojujeme na emoce těch lidí v tom filmu, jenom se s nima stotožňujeme. Díky tomu celý filmový průmysl funguje. Zatímco my vás vedeme k tomu, a v podstatě díky tantře, díky kodušce, že začnete
tyhle ty silné emoce, tu intenzitu cítit uvnitř sebe. Začnete ji objevovat v sobě a jste schopni si ji v páru dávat. A potom můžete zažít věci, které jsou neskonale nádhernější, intenzivnější, než cokoliv, když se na něco napojíte. Je to takový ten rozdíl, my rádi používáme příklad. Představte si, že vyjedete do džungle a teď si v hotelu sednete k televizi a koukáte v hotelu na tu džungli v té televizi. To je to, co děláme běžně, když si sedneme k telce. No a nebo prostě tu televizi vypnete a vyrazíte do té džungle a zažijete tu džungli na vlastní kůži. A to je to, k čemu vás ty kurzy vedou. Dá se říct, že teda tohle, co vy teď učíte, vám zachránilo teda manželství? Rozhodně zachránilo, protože já jsem patřila k těm ženám, který byly přesně po dlouhodobém vztahu unavený, po třech dětech frustrovaný, znuděný. Tak přesně ta vyštěvená máma třech dětí, která už jako nemohla dál. A když mě Honza jakoby přivedl k tantře, k jako dušce, tak já jsem se na začátku bránila, jako většina lidí jsem měla takový to, o, co to bude, a měla jsem obavy. Ale změnilo mi to prožívání právě, že se sex změnil v něco, co je nakonec teď pro mě takový, že já to chci víc a strašně mě to niterně naplňuje. A takže taková trošičku závislost? Taková zvláštní droga? Klidně bych řekla, jestli tomu chcete říkat takhle, ale já se cítím šťastná teď. Cítím se šťastná, protože, ať tomu říkáte, jak chcete, cítím se teď šťastná. A sex není proto, že bych vyhověla svýmu muži, nebo že se to po mně chce. Najednou, přesně. V těch ženách se otevře kanál, že to opravdu začnou niterně tady vnímat vevnitř. A přijde tam ta přirozená vášeň, přijde tam ta přirozená touha, protože já se tím nabiju, protože celotělní orgasmus, kdo se naučí v těle prožívat, už nepotřebuje ani koukat na porno, ani na nic, stačí strávit 2 hodiny tantrickým milováním se svým mužem a bude na týden chodit rozájemně, všichni se ho budou ptát, oh, ty máš novýho milence, já říkám, ne, mám 20 let svého starého manžela, ale dalo nám to něco, jakoby přišli jsme na to, že fyzično se spojí zároveň s niterníma prožitkama, což my západní lidi neděláme. A je to strašná škoda. Protože nejkrásnější milování je, když vezmete do toho, jak dynamický tělo, pohyb, ale zároveň rozvibrujete i jakoby niterní vnímání v tom těle. A to je skvělý se naučit do života. Protože vám to najednou dá něco, co ani možná netušíte, co vám to přinese. Já bych tomu možná dal dvě vysvětlení, ještě nebo možná jedno vysvětlení a jeden příklad. V podstatě ty techniky, cvičení, rituály vedou k tomu, že vy začnete uvolňovat v sobě hormony štěstí, adrenaliny, oxytociny, endorfiny. A zatímco třeba při běžném orgazmu tyhle ty hormony uvolňujete pár sekund, tak když se dostanete do změněného stavu vědomí, tak jste v tom třeba desítky minut, nebo klidně i hodinu, 2 hodiny. A za tu dobu to tělo dostane takovou dávku hormonu štěstí, že to prostě vydrží na hodně dlouho. Jo? A ten prožitek je potom úplně jiný. A kdybych to měl připodobnit, tak když bych běžný sex, těch 4 až 11 minut, tak bych to přirovnal tak k fast foodu. Nějaký hambáč někde rychle jakoby na chodbě, potom takový pěkný sex, kdy už si ho umím užít, ovládám trošku erekci a tak dál, tak třeba půl hodiny, hodinu si užiju krásný sex, tak to je takový dobrý guláš. Guláš mám taky rád, fast food si taky občas rád dám. Ale když přijdu k těm tantrickým a kruškovým prožitkům, tak je to asi tak jako, kdybyste přišla do nějaký restaurace, nevím, jestli můžu jmenovat příklad. Klidně můžete. Třeba Sasazu, kde máte 5-6 chodů, každý ten chod je o něčem jiným, každý z nich zvláště skvělej, a jdete tam na 2-3 hodinky, kde prostě jdete labužničit, kdy si to jdete užít, kdy si to vychutnáváte a dá vám to úplně jiný typ prožitku. Takže my neříkáme, že ty jiný prožitky ne. Ty super, jsou fajn, ale zároveň je krásný, když se dokážeme dostat k těmhletěm prožitkům, který mají úplně jinou úroveň, košatost, barevnost a jsou jakoby nekoneční variacema, které v nich můžou nastávat. Kde vás můžou lidi najít? Když by je to opravdu zajímalo a chtěli se do té vaší školy přihlásit, kde vás najdou? Tak asi nejjednodušší je podívat se na stránky www.umenimilovani.cz, jako umenimilovani.cz. Tam jsou vysvětlené ty kurzy, je tam kalendář
A samozřejmě, pokud má někdo libovolnou otázku nebo chce něco malinko vyspecifikovat, stačí zavolat, napsat mail nebo se rovnou přihlásit na některý z těch kurzů. Ty kurzy jsou rozdělený do několika úrovní, kde jsou takový vstupní kurzy, říkáme tomu úvodní víkend umění milování, to je na 2 dny, nebo večer vstupní, nebo 16 dovedností a potom postupně jsou specializovaný kurzy, který se zabývají vědomým dotykem, který se zabývají stínama v nás, který se zabývají všema možnýma technikama a barvama, jak v oblasti sexu, tak milování. Co stojí takováhle sranda, upřímně řečeno? Protože to si myslím, že ty lidi asi zajímá ze všeho nejvíc. Taková cenovka třeba takovýhle z víkendu je jak vysoká? Třeba pár stojí 4400, když se přihlásíte s nějakým předstihem. Jednotlivci záleží, jak který typ kurzu, a myslím si, že je to nějaký 2300 za víkend. Čili ta cena si myslím, že není dražší, než myslím, spousta že ta cena jiných kurzů. Nebo když přijdete na... Zajímavě strávený víkend pro někoho, no opravdu by prostě chtěl někam se posunout, chtěl by zkusit něco nového, tak si myslím, že tahle cenovka je 100% přijatelná. Když přijdete na večer se podívat, abyste se s námi trošku seznámili, malinko si nás uťukali, tak tam se bavíme o 400-500 korunách za večer. A to jsou jakoby kurzy rozvojový, anebo třeba pro jednotlivce je výbornou příležitostí seznamka trochu jinak, což je takový večer prožitkový, organizovaný pro jednotlivce, a je to malinko jinak než třeba dating, kdy si jenom povídáte, ale je to víc o nějakém pohybu, tanci, doteku a tak dále. Což znamená, že vlastně ten kurz není jenom o tom, že prostě by vám seděli lidičkové klasicky nějakým pódiu, mm-hmm, aby jim dělali přednášku. To u nás nenajdete, protože může vám kdokoliv vyprávět cokoliv, a když budete jenom poslouchat, tak si to nikdy nechytnete. Co my děláme, že my dáme přednášku, vysvětlíme proč, snažíme se lidem tu dovednost ukázat a pak oni si ji na místě vždycky bezpečně, nikdo se nemusí čeho bát, vyzkoušejí. My když taky jako poupravujeme ještě a pomůžeme těm lidem, aby to chytli co nejvíc. A když jsou nějaké intimní věci, tak ukážeme na nečisto v oblečení, oni si to pak zkouší za domácí úkol doma a příště, až přijdou, tak sdílíme, co komu šlo, co komu nešlo, a jakoby rozebíráme, a ty sdílení náhodou často jsou neuvěřitelně cenný, protože jakoby vidíte, co nejde někomu jinému, dojde vám spoustu souvislostí, jak jste na tom vy, co vidí, co nevidíme sami na sobě, vidíme na druhých. Velmi, velmi užitečný jakoby potom ta skupina, když přijde a sdílí, jak na tom, kdo bylo, tak skvělý, skvělý. Chodí k vám lidi, když jdou třeba přijdou úplně poprvé se studem? A vždycky je to tak, když se hlásí někdo sám a přijde, tak jsou lidi, kteří jdou po hlavě do všeho, a jsou pochopitelně lidi, kteří se obávají, a v páru to bývá vždycky, že jeden je přihlásí a druhý je tam kvůli tomu druhému. Takže chodí spousta lidí i se studem, ale já si myslím, že fakt není se čeho bát. Když přijdou v sobotu, přijdou v nějaké atmosféře, když v neděli odchází, tak já si myslím, že většina účastníků našich je úplně potom nadšených, že vidí, kam je to posunulo. I za ty 2 dny jsou schopni si do toho vztahu odníst něco, co třeba ani nečekali, že dostanou. A často prostě na začátku přijde nesourodá skupinka 15-30 lidí, který na sebe tak jako koukají, kdo je co zač. A po těch 2 dnech odchází jako mnozí, kteří mají tak hluboký přátelství, který třeba se sousedem ve svém domě nevzbudovali za 10 let. Jakoby ta atmosféra a ta otevřenost a to bezpečí, který se tam vytvoří, dokáže ty lidi za 2 dny posunout neuvěřitelným způsobem. Protože většina lidí pochopí, že my se běžně o intimitě a o intimních věcech s nikým nebavíme. Možná se tak někdy chvástáme v hospodě, jo, nebo si stěžujeme na toho druhého. Jakoby po tom semináři, v průběhu toho semináře, když ty lidi pochopí, o čem to opravdu je, že to je fakt skvělý a láskyplný učení, který vás může naučit skvělým prožitkům ve svém těle, ve svém prožívání, a když přijde takovýhle prožitek, najednou ty lidi vědí, že není čeho se bát, naopak, že jim to pomáhá, že
je to posouvá někam úplně jinak, že většinou třeba ženy po porodu, který mají problémy a třeba cítí bolest, najednou přijdou, že je to všechno pryč, že se cítí skvěle. Lidi, co mají problém dosáhnout orgazmu, najednou říkají, wow, tak po těchto těch cvičení mi to jde a já to umím. Třeba muži, co mají problémy s erekcí, jsou skvělý cvičení a taoistická erotická masáž, kterou když se naučí se ty partneři dávat, pomáhá to. Je to psychika, přesně, je to tělo, duše, opravdu je to všechno dohromady. Že ty lidi se posouvají a pak chodí zpátky a chodí skvělý ohlasy a recenze, že jim to pomohlo. Takže se vám pak rodičkové i vracejí s tím, že chtějí dál a dál a dál a dál zjišťovat a zkoumat. Jistě, on ten program těch kurzů je zhruba tak na rok, když si uděláte jednou za 3-4 týdny čas na víkend, tak zhruba během roku projdete ty základní dovednosti, které, když se potom do toho života vezmete, tak je to něco, co vám už funguje další desítky let dál. A třeba lidi a partneři, kteří si mysleli, že jim to v intimitě neklapá, že jsou každý jiný a naráží na to spousta párů, že si říkají, já si k sobě jako nepatříme, protože já potřebuji úplně něco jiného, ona potřebuje něco jiného. Což jsme byli my první 10 let. Teď se nepotkáme a já jsem vodní milenka, on je zemitej milenec a teď každý je nějaký typ milence a on je strašně cenný se naučit. Kdo jsem já, kdo je on, co potřebuje on, naučit si to dávat vzájemně, jak se potkávat, jak rozvíjet to vnímání. Je to spousta věcí, co se dá učit. Třeba typickým častým problémem je, že my v těch vztazích po čase, aby jsme se nehádali, jdeme do nějakých kompromisů. Jo? Což ve výsledku znamená, že vy máte ráda červenou, on má rád žlutou, a tak žijeme nějakou fialovou, kterou nemá rád ani jeden. Jo? A tím pádem jakoby nakonec frustrovaní jsou oba dva. A existuje takový hezký postup, jak v komunikaci, v organizaci času, jak v konkrétních cvičeních, kdy vás učíme chvilku žít na 100% podle jednoho a na 100% podle druhého. Takový krátkej, dlouhý týden třeba? Můžete si to představit, akorát, že je důležitý, aby ty týdny byly stejně dlouhý pro oba. A to říkám krátkej, dlouhý, tam je vlastně klasicky jasně daný postup. Tak, tak. A z toho potom vzejde kolikrát to, že ten pár najednou začnou se vzájemně líp poznávat, je to opravdovější, je to skutečnější a každý mnohem víc času, přestože jsou spolu, žijou v tom svým ideálním světě, v té své představě, v tom svým pojetí toho, jak by ten svět měl být žit, což jako když potom člověk nějakou dobu takhle má, tak zažívá něco jako vnitřní osvobození a je to moc jakoby silný a intenzivní dojem. Tak já jsem z vás asi vytáhla všechno, co jsem tak nějak chtěla sama vědět. Mm-hmm. Vy, když budete chtít něco vidět, tak moc dobře víte, kam se na tyhle ty lidičky máte obrátit. Myslím si, že paní září úplně neskutečným způsobem, což vy na té kameře vidět nemůžete, takže asi má smysl se něco takovéhohle naučit. Takže, kdo se chcete učit, tak šup, šup, šup do školy milování. Já se s váma pro dnešek rozloučím. Mm-hmm. Když byste vy, moji miláčkové, měli dostatek otázek, tak se pokusím si sem tyhle lidičky do svýho horký sedačky dostat znova. Když byste měli strach se zeptat přímo, tak to zkuste přeze mě, třeba to nějak vymyslíme. Rozloučím se s váma, moc děkuju, že jste přijali mě pozvání. No a my se uvidíme zase v dalším dílu.